hračkářství. Co to je? Co to je? Kde to je? To je nová Barbína. Nová Barbie. Barbínky dvě tu máme ve výloze. Ahoj lidi, tady. Arianka. A Stáňa. A vítejte u tohohle videjka. Dneska se nacházíme v Polsku a budeme nakupovat šíleným způsobem hračky z Polska. Ukaž, jak moc se těšíš. Jak moc? O, to je hodně moc. Princip tohohle videa je velmi jednoduchý. Na co Arian činy ruče šáhnou, to musím já koupit. Dejte oběd na kanál. Lajkujte o 106, můj merch najdete na enjoythemoment.cz a Arianka jde šahat neposlušnýma ručkama na všechny hračky. Proč jsem do toho zase šel? Protože jsi fok taky. Cože? Sotva jsem vešel do prodejny. A už mi je vedro normálně. Tomuhle se říká nakupovací horečka, akorát v obráceně. Já mám horečku z toho, že to budu platit. Yeah. Co je, kam jdeš? Vláček! Je vláček! To je Mercedes, vláček, Mercedes? Jo. Wow! To je ta ruka Bendy! Jo? Chceš jí? Jo. No už do ní šáhla, už ji musíš mít. Dobrý. Hezký, dobře. Pojedeme pro domů. Cože? Co to bylo? Kde se to tady vzalo? Arianku sejmula nějaká hračka. V Polsku tady normálně prší hračky, kámo. Ježišmarja, to je jenom stáně a už ho vzala. Schovat. To je zase ruka. Lidi, pomozte, v tom Polsku tady mají prostě tu ruku z Wednesday a všude nás pronásleduje. Čáry, máry, fuk, je to plišák. Je to plišák už. Dobrý. Želva na záchodě. Tady stačí ti táta na záchodě doma? Co už nemá doma? Šáhla na to. Ukaž, cože? Chceš to? Jo. Ale aby ta želva na tebe nemluvila polsky. Polsky neumím. No právě. Tak, dáváme. Prodávat hračku. No tak si doma otevřeme hračkářství a budeš prodávat. Tak dále. Dobrý den, já bych poprosil jednýho kajíka. Penízky? A kolik to stojí? Dva. Jednoho jednorožce, paní prodavačko. A tu ruku? Jo, a tu ruku, ano. A můžu platit kartou? Můžeš. Píp! Co to je? To je hologram? Jo. A chceš ho? Já jsem už na to šáhla, takže to musíš koupit. Tady hračka, tady pešáky. Co? Proč se raduješ? Já se to těším. Tady toho plešáka můžeš legálně omalovat a nikdo ti nic neudělá. Ty ho můžeš sprejovat? Jo. To je hračka pro tebe, ne pro Arianku. Já jsem nic takový nikdy neměla, tak se můžu vyzkoušet teď. Kde jsi to vzala? Jak se to stalo? Já jsem to už na to sáhla. OK, co dál? Ty jsi rychlá. Ukáž. Jo, jedeme. Ještě jedeme. 59 korun za tohle, proč ne? To máš co, Arianko, tohle? Sprej na koni. Cože? Stáňo, my vychováváme sprejerku, vandalistku. Run. To není možný, to je Ladybug, já ji chci. Peruska. Aha, ukáž. Ona to má normálně transformer motorku. Ona se transformuje. Chápeš to? Víš, jak to bude v Polsku, po polsku? Lady Bidrónka. Bidrónka? Kolik to stojí? Je jen 249 korun, to je v pohodě. To je v pohodě. Krát pět. Máme plný košiky, jedem domů. Jo, hej, konečně slovo ženy. Nestraš mě, Arišku. Utíkej. Role se otočily a teď Arianka straší s hadem mě. Kostým! Tak jo, to ti vemu, protože jsi na to šáhla samozřejmě, prosím. To je hračka. Nemá Emma. Nemá to tvoje kamarádka Emma? A chceš to? Jo, já jí to musím koupit, tak hele. Tak jí to koup, hele. Nebo spíš já to koupím Emmě. Já jsem jí kamarádka.
Ty jsi její kamarádka, ale já jsem její peněženka. Hemiška má asi ráda růžovou, tak jí dám růžovou. Já mám ráda barvnou, tak si dám barvnou. Dobře. Koupím Emičce tuhle růžovou. Ještě tuhle? A ty to dáš Emičce k narozkám nebo k Vánocům? K Vánocům. Cože? Co je? Jsi nějaká netrpělivá. Já, protože já bych už měla ty tak 10 plných košíků, mě to úplně... Neumí nakupovat, víš zatím. Arianko, zatím prej neumíš nakupovat. Vezmi se tyhle. Dobře, vezmu. Jsem tvůj pomocník. Co to zase je? Stáňo, co to je? To je, prosím tě, cestovní panenka. Tady má postýlku, skřínku a panenku. Prostě takhle, když třeba sedíš v Mercedesu nebo v letádle, nebo prostě někde, otevřeš se, hraješ se, pak když už musíš jít, zavřeš a máš to takovýhle chlupatý baťužek. Hej, šáhně, ajko, já už chápu, proč jsi to vybrala, to je strašně příjemný. Šáhněte si lidi i vy, šáhněte. A víte, kdo se s tím bude hrát nejvíc při cestování? Ty. Ty si to bereš sebou na cestování? Už jsem na šílených nákupech. Já jsem strašně rád, že Arianka nechce nakupovat barbíny, to je super. Je, hele, barbínka baletková. Ježišmarja, že jsem to vůbec něco říkal. A co umí? Proč je tak hustá? Zapřeš rychle, když to zapřeš nama, tak to rychle. A se budeme muset pořídit Barbie nějaký byt, protože už nemají kde bydlit tu nás doma. Tohle je 17. Ale ty dneska rozhoduješ, takže je tam. 18, sorry. 18? Tohle ještě jedna. Co tady dělá Barbínka? Já ji chci. A kde jsi ji vzala? Tady. Aha. 18 Barbínek. 18. Čínka, to chci. No tak šahej, jestli něco chceš. Pat přežila. Kvalitní Barbie skřínka, vydrží pád. Dej do vozíku, šup s tím. Ber vozík a jedeme na kasu, jo. Tak to ani náhodou, já jsem ještě neskončila. Cože, to nemyslíš vážně? Ale jo. Hadej, jaký ruce? Leva. Co, ty to chceš? Co to je za monstrum? To je malý Yoda. Co, Arianko, nekupuj děkuju. Všechny blbosti, co chce máma. No, když to vidím, tak já se půjdu pro nový košíky. A slyš, například ještě neskončila, tak mimo tři rovnou. Ano. Ano. Chceš jí? Jo. Chceš jí? Už jo, když jsi na ní šáhla. To je tuška. Make-up minus. Je, hračky! Arianko, tohle jsou hračky pro miminka. Tohle už jsi měla v dětství, když jsi byla malá. To je hezký. No, tak to vem všechno. Hele, mám skoro 4, takže to budu používat. Tak jo. Dobře. To je nějaká propiska nebo tuška. Jo, je kytka. Cože jsi to vzala? Kytka. No pěkný. Ale bombonko. Tak to vem taky, když na to šáhla. Já si růžovou. Růžovou? A co to je? To je takový to. Na mačkání? No, ale já chci ještě pro Emičku. Tohle je pro Emičku. Emička s růžovou, takže radši Emičce dám růžovou. To je pro Emu. Arianko, nemůžeš svý kamarádce nakupovat věci z mých peněz. Ale může, může. Vůbec se mi nelíbí ten Ariančin kulišácký pohled. Co dál koupit? A ty hodinka jsem furt mluvila. Co jsi to vzala? Hodinky. A jaký? Jedno, Elzo, já mám doma koňku, když jste ještě Elzovi. Tak já to chci. Dobře, tvoje kouzelné ručky ti to právě zařídily, jo? A ještě tohle. Ty jsi magor. To jsou naušničky, hůlka, králky a rukavičky. Takhle moc to chceš? Dobře, tak ale to je poslední věc, jo? To si jenom myslíš, že jsem objevila další věci, které Arianka potřebuje. Pšš, už nic neříkej. Na co jsi zase šáhla? To je dětský. Já budu s mámou malovat, protože jsem chtěla a neměla jsem tak dlouho, takže... To je plátno. No, prostě je to pro děti. Co to zase bereš?
Ty jsi ta pravá, co říká, co to zase bereš? Co to zase bereš? Já se jenom koukám, já nic neberu, neřekej na mě hned. Já chci batušek do školy. Marianko, ale ty do školy ještě nechodíš. Ne, skoro. Skoro? Skoro mám 4. Já chci fialovou barvu. A to je ten batušek na tenis? Jo. A ty hraješ tenis? Jo. A jak dlouho? No dneska měla být po pátý, ale my jsme v Polsku. No tak to nejsi moc kvalitní, že jsi dneska zatáhla tenis. Já mám nový baton na tenis! Na, a jdu dál. Už nikam nechoď, prosím. Co to zase držíš? To je prostě do školy. Mami, kde jsi do školy? Deníček, jo? Já jenom říkám ano. Na to jsem už taky šáhla. Na to už jsem taky šáhla, ona už si na to nějak... A na tohle jsem už taky šáhla. Kámo, ona už si nějak zvykla na to šahání. Princeznu, tady není ani cenovka. Já si dneska budu hrát na princeznovou hru. Na princeznovou hru? To je věcí. A ten taky chceš? Jo, a to, tohle. A mě karta, to se můžu vzít natarikem. Tohle je natarikem. Tady mám kartu, to se můžu vzít, když budu chtít nějaký bombonek. Bombonek, dobře. Jdeme nakupovat dál? Už ne, prosím, stačí, Ariánko, buď tak hodná. Hele, tati, ty jsi chtěl na tátě čiliny nákupy, tak se nestěžuj. Dobře. Já už nechci nikdy natáčet šílený nákupy. Co to je? Na tvoření. Na tvoření? Tak běž ty tvůrkyně, běž. Co to bereš, Ariánko? Co do toho kopeš, že jsem se lek? Lepidlo a kuličky na lepení na papír. A to chceš? Jo. Stejně když jsem chtěla točit na šílený nákupy hračky, tak to prostě chci. A ty prostě nechceš už nakupovat, tak tě neposlu na moje narozky a budeš kolidně na prohlídku. Cože? Ty mě nepozveš na svý narozky? Jseš lochtivej? Jo, jsem! Nelochtej mě. Je, balonky! Jeden, dva, tři. Ariánko, kolik jich potřebuješ? Šest. Stačí šest? Jo, tyhle by mi mohly stačit, to jsou na narozky. Ty máš kytavku? Jo. To nakupování je náročný. Potřebuju odpočinek. Jo, a co mám říkat já? Pojďte se mnou. Dobře, děkuju. Ty krása. Pro Ariánku je nakupování náročný? To tu sedíme. Mám si hrát Pikachu, volím si tebe. Já jsem zase rozlomená. Chápete to? Tohle dítě je unavený z nakupování. Ukažte mi na nějaký dítě, co je unavený z nákupu hraček. Pauza, odpočinek. Ještě pauza? Jo. Ty už nechceš nakupovat? Už mám vybitou baterku. Ty máš vybitou baterku? V polštině jsme po té pohádky ještě nečetli, koupíme to? Ne. A to umím přijít Kícia, Kocia. A mě taky! Tobě se líbí polština? Jo. S kravoškem. Co? Co? A co je tohle? To je žebínek, já ti dokážu. Tak, hřeben a zrcátko? Tak to je hodně styl. Já miluju skrabovky. Jako to je na spaní? Jo. Ukaž, jak to budeš používat. Dobře. Co to je? To je, aby nepraskly rtinky. Rtíky, aby nepraskly? Jo. A není to náhodou lepidlo? Ne. Počkej, nelep to. To je lepidlo. Není na rtíky. Ale mohli bychom ti zalepit pusu. Nejenom pusu, ale slepit i ruce. Vy jste magorky. Udělej kouzlo. Kouzlo je abrakadabra, ať tam nejsou ty pucle už. Sakra, nefunguje to kouzlo, no dobře. Elza, dobře, další pucle. Kočka je zajímavá. Kočka je zajímavá? Majko, ty nakupuješ pucle o 106? Já mám ráda bagry. Já, bagry!
Kurník. Ariánko, to už stačí, jdem na pokladnu. Ne. Co? Taky? No. Tohle velký auto? Ne, už ne. Ale prosím, poslední hračku. Poslední? Slyšel jsem správně poslední hračku? Jo, poslední. Fakt? Jo. Přísaháš? Jo. Jo? Růžová kára pro princeznu. Pro princeznu? Mhm. Růžová kára? Já jsem princezna. Ale poslední hračka, jo? Plác na to? Yes. Je to tam, lidi. Poslední hračka, jupi. Tak běž na kasu, pojď. Jupi. Já doufám, Ariánko, že tohle už je všechno. Jo, ale ještě propiska. Podívej, tati, ta propiska boxu je. Dobře, tak ji dej taky do vozíku, šup. Hotovo. A udalej hrníček. Co? Ještě teda tohle? To je hezký. Dobře, běž, prosím tě, běž. Ariánko, že už nic dalšího nebude. To uvidíme, tati. Počkej, teď jsme si řekli, že už nic dalšího nebude. To je ve slevě, to musíme. Tohle jsou věci ve slevě? Tak to vám všechno. Druhý prázdnej. Třetí prázdný. A poslední, čtvrtý košík. Hotovo. Tady máš věci, posouvej. 1542. Musiałam już teraz jakby przerwać, bo już mi się kolejne rzeczy nie dobijały. 8000 korun. Tak trošku jsme jim asi zavařili kasu, protože nás museli zastavit, museli jsme za to zaplatit a pak mohla načítat znovu nový produkt, takže to máme rozdělený na dva nákupy. Děkuju, tati. Ano, Ariánko. Ježiš, co to je? To už nemůžem koupit, už mám zaplaceno. Hoši, tolik tašek to nepoberete do auta ani náhodou. Jo, to asi ne, to má pravdu koník, kámo. To asi nedáme. Jsme na konci videa, já věřím, že se vám tohle video líbilo. Lajkujte vo 106, odebírejte tenhle kanál. A nakupovali jsme v Polsku, v hračkářství. A napište do komentáře, jaký další videjka společný takhle s Ariánkou ze Stáňou chcete. Uvidíme se společně na Tarikempu, bude tam s náma ještě navíc Newfik. Na tarikemp.cz se můžete přihlásit na letní dětský tábory. Můj merch najdete na Enjoy the Movement. CZ. Správně. Pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čau. Čau. A nestracejte ponožky. Ariánko, pobereme to všechno? Ne. Ne, já si taky myslím. Koukej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, pobereme. Do každé ruky jedna věc. To bychom měli dát. Držte nám palce a jdeme na to. Ty krása, masakr. Napište ještě do komentáře, kolik si myslíte, že stál celý tenhle ten nákup v českých korunách. Schválně, jaký ty bude nejblíž. Ty krása. Vejde se nám to do kufru? Jo. Jak nic. Ještě jeden nákup, třeba žrádla, nebo hraček, nebo čehokoliv. Napište do komentáře, co bychom měli ještě nakupovat příště. Sledujte, jak to máme pěkně nasvícený červeně. Vítejte v pekle. Ariánko, jak jsi užila dnešní nakupování? Mega moc. Wee, boom.